Byli to rodiče mé babičky Alžběty Kleinerové-Zelené a její sestry Margit Kleinerové-Eisenberg. Tuto krásnou míru milovnou rodinu zničila zrůdná rasová nenávist Hitlerovi Třetí říše. Kameny za zmizelé Salomona a Anu Kleinerovi uložili minulý týden členové spolku Hanácký Jeruzalém do chodníku před dům na Pernštýnském náměstí číslo 6, kde bydleli. Celkem jich v Prostějově přibylo 13 na 5 různých místech. My jsme chtěli připomenout těch více než 1200 spoluobčanů prostějovských, kteří byli zavražděni za druhé světové války ze zištných a rasových důvodů. A chceme je připomenout, protože to nebyli cizí lidi, byli to lidi, kteří se podíleli na prosperitě tohohle města, to byli zkrátka prostějovští sousedé. Já jsem byl velice rád, že my jsme v loňském roce už na podzim přistoupili jako město k těm městům v České republice, ale taky v celé Evropě, kteří pokládali kameny zmizelých. A my jsme se tedy přidali k těm organizátorům, to je Židovská obec a spolek Hanácký Jeruzalém, protože to vnímáme jako naprosto zásadní věc. Ukládání Stolpersteine, neboli kamenů zmizelých, přihlíželo několik desítek lidí. Nechyběla ani celá řada významných hostů. Já jsem to slíbil. A slíbil jsem to už v tom dubnu. Teď jsem dodržel slovo a jsem rád. Já jsem z Kroměří, že jsem Hanák. V podstatě ti lidé z Prostějova končili na stejných místech jako Židé z Kroměříže. Ta vazba tady je, já se snažím, aby skutečně se nezapomínalo, aby byla nějaká systematická připomínka těch událostí, co se staly za druhé světové války. Rád bych poděkoval vedení města a členům spolku Hanácký Jeruzalém za to, že si připomínají památku svých někdejších židovských spoluobčanů. Před 80 lety byla v Prostějově jedna z největších židovských komunit na Moravě a velmi významná. Byla důležitá kvůli těm lidem, protože ti lidé, jak významní rabíni, filozofové, sportovci a tak dále, žili tady v Prostějově a ta židovská komunita v Prostějově byla nazývaná Hanáckým Jeruzalémem a vzkvétala. Kdo zapomíná, tak se musí bát budoucnosti, protože budoucnost souvisí s minulostí a nechceme-li, aby se opakovaly věci bolestné či zlé, které tu v minulosti byly, je třeba na ně nezapomínat. Spolek Hanácký Jeruzalém usiluje také o regeneraci starého židovského hřbitova na Studentské ulici. Je důležité vysvětlovat dětem, že po mrtvých lidech se nešlape a že tady před tou školou zkrátka bychom měli dojít k nějaké úpravě, která tady tomu bude bránit a zvýší pietu tohohle místa, protože chtěl bych, aby generace, která přijde po nás, si tohodle byla vědomá, prostě jinak bude šlapat po našich hrobech.